Nazdar, já jsem Kaktus a vítám vás u dalšího dílu Aplíčoven. Dneska tu máme aplikaci vtipy. Jsou tu několik typů a začnu asi. Vtipný básničky, vtipný texty, vtipný bezdomovci, blondýnky, černý humor, cestování, děti, doktoři, důchodci, hádanky, hospodské, Chuck Norris, kameňáky, kultura, umění, láska, sex, lordi, muži a ženy, námořníci, národy a menšiny, obchody, ostatní, pepíček, počítače, policajti, politika, práce, škola, sporty a soutěže, svátky a oslavy, vojenské se života, zločin a zvířata. Like. Tato aplikace vám dovoluje prohlížet vtipy. Tahle nepotřebuje k tomu žádnou Wi-Fi, nic, ani signál, nic toho nepotřebuje. A mám tu ještě jednu aplikaci, která se jmenuje vtipy, kterou se mi nepodařilo spustit. Vypadá takhle. A já mám nějaké zakreslené záček, vypadá hrášek. A když se držíte tady, tak tady v pravém rohu je česká vlajka. Vždycky je ta vlajka podle toho, jaký národnosti ty vtipy jsou. Takže takhle. A dá se dnešních Aplíčovin všechno. Nazdar, já jsem Kaktus a vítám. A další video končím. Minulý video bylo z karaoke. Odkaz máte v popisku videa. Je to karaoke 2, naše první video bylo také karaoke. Au. To se nepovedlo. Takže dávám do popisku videa odkaz, ale pokud mi dáte odběr, budete sledovat všechny moje videa. Určitě klikněte na odběr, klikněte na sdílení a jestli nedáte sdílení, tak vás víte co, zabiju. Nebo vás zastřelím aplikací Gun Shooting Simulator, který byl v minulém dílu a určitě stáhnete před obchod Play. Tak nazdar, já jsem Kaktus a tohle je počítač, tohle je mobil, tohle je nůž, tohle je revolver a tohle jsem já. Nazdar.